číslem 10 přichází další drezurní hřebec, je to Upetinus, Odebuský skokový kůň, současní majitelé Roman Šafratá Karel Lacina. Míry hřebce 170, 161, 189, 21. Hřebce jsme již viděli při vločování jako drezurního koně, takže krátkosti ještě jednou vám ho představím. Je z prvního ročníku potomků hřebce Coupe d'Or, který již jako dříví obdržel Oldeburgu kolem prémii a stal se vítězem oblastního kola Říba. Zvláštní srdce byl hodnocen za ty mechaniku pohybu. Poté byl vítězem Kerku 2010 v Lehtě. V letech 2013-2014 se účastnil soutěži pro mladé koně v úrovně 130 cm. Otec Kupede Ker vyhrál v letech 2006-2007 z René Téhle německé mistrovství. Později toto mistrovství vyhrál i s Ludvíkem Berbaumem. Zvítězil ve světovém poháru Oslo, poháru národů Barcelony je čistá kola. Pravá maminka je matkou mezinárodního stoka na Číta Krk. Matka Vaniana je moje Argentinus, hřebec světového významu, a její potomstvo je úspěšné v drezurních, tak v skokových soutěžích. Má 6 potomků ve sportu a 2 prsty chovu. Thank you.
ten pijal papičku, ne? Skokou zkoušku dokončil rezum řebec Kupetinus, majetku Romana Šafraty a Karla Laciny. Yo voy a decir, ¿eh? No, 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 no